pohodový víkend. Jsme rádi, že jste i tentokrát s Jihočeskou televizí. Připravený je přehled zpráv z uplynulého pracovního týdne. Vítejte u jeho sledování. Z jihočeských řek mizí tradiční druhy ryb. Lipan je kriticky ohrožený a před vyhynutím je teď i pstruh obecný. Uměle odchované ryby, které jsou houfně vysazovány, se totiž ve volné vodě neumí chovat. Ohrožují je predátoři, nemají dostatek potravy ani míst, kde by se schovali. Odborníci proto bijí na poplach. Ještě před 20 lety lovili rybáři bez problémů kolem 200 tisíc pstruhů obecných za rok. Teď jich z vody tahají stěží 40 tisíc kusů. U toho Lipana je to ještě horší, tam se lovilo nějakých 80 tisíc a dneska jsme na nějakých 3 tisících. Zatím, že tyto dva původní druhy z našich řek rychle mizí, může hned několik faktorů. Morfologické úpravy, jezy, znečištění vody různými deriváty, antibiotika podobných substancí, kormoráni a podobný častý třeba úpravy koryta vodního toku v rámci protipovodňových úprav. Velkým problémem je podle odborníků i umělý odchov. Ryby, které se do řek vysazují, už s původním druhem nemají nic společného a nejsou schopné ve volné přírodě bez pomoci člověka přežít. Žerou často třeba kameny nebo kousky větviček, prostě neumí si najít tu přirozenou potravu v té vodě. A díky tomu, že se neumí chovat, neumí reagovat na přítomnost predátora, kterých tam je relativně hodně. My spolupracujeme s líhní na Borových Ladách, která je ve správě Národního parku Šumava, kde vlastně se odchovává geneticky původní populace pstruha obecního a třeba do všech toků, které tečou ze Šumavy, vysazujeme pouze tyto ryby. Díky této spolupráci se tak už podařilo vrátit lipana a pstruha obecného do horních toků, například Vltavy, Blanice nebo Malše. Všude jinde ale populace rychle mizí a podle odborníků je nejvyšší čas s tím něco dělat. V opačném případě můžeme o tyto dva tradiční rybí druhy navždy přijít. Ta přirozená reprodukce, přirozené rozmnožování je to zásadní, které vlastně drží tu populaci, aby byla stabilní a nějakým způsobem na té lokalitě se trvala. Žádné vysazování tomu z dlouhodobého hlediska nepomůže. Šance na záchranu lipana a pstruha obecného ještě pořád je. Musí se ale zvýšit počet chráněných oblastí, kde se nebude chytat ani hospodařit. Petra Pitra, Jihočeská televize. Hlídání státní hranice, zásahy proti demonstrantům a extrémistům. To nacvičovalo na 400 jihočeských, pražských a rakouských policistů na letišti v Českých Budějovicích. Šlo o jedno z největších policejních cvičení v kraji. Demonstrantů a extrémistů se rozléhá po letištní ploše. Dochází k potyčkám s pořádkovou službou. Vzduchem létají petlahve a na místo přijíždí policisté. Jedná se o první cvičení, kde máme na místě přítomny policisty z Rakouska. Cvičících policistů je kolem 400, figurantů kolem 100. Na českobudějovické letiště přijeli i policisté z Prahy a jízdní jednotka na koní. Někteří policisté byli na cvičení poprvé. Jako nevěděl jsem, do čeho jdu, jenom z kluků od vyprávění, ale teď už jakoby už trochu tuším, ale minulý rok jsem to zkoušel jako figurant, takže jsem čekal, co jako mám od těch kluků očekávat a snad jim budu dobrým kolegou. Čeští a rakouští policisté se připravovali i na obranu hranic, kde by mohlo dojít k demonstracím nebo v krajním případě k nepokojům. Nicméně pokud by takováhle situace vyvstala i na těch hranicích, ať už ze strany migrantů, případně demonstrujících osob, tak samozřejmě lze aplikovat i to, co jsme učili dnes. Nicméně ta hranice je problematická. Vypracovali jsme plány pro nasazení, když bychom potřebovali zesílit ochranu hranic. V případě nutnosti rychlého zásahu bychom dokázali být hned na místě. Úprava Porákova mostu v Českém Krumlově skončí 30. června. Stavební firma zúžila chodníky, aby mohla na mostu přidat třetí jízdní pruh. Souvisí to s modernizací křižovatky, která by měla být propustnější. Místo kruhového objezdu bude v Krumlově dynamicky řízená světelná křižovatka. Hotova má být do 15. července. Platit za parkování i tam, kde je to teď zdarma, budeme od příštího roku v Českých Budějovicích. Radní odsouhlasili rozšíření placeného parkování v širším centru, konkrétně mezi ulicemi Pražská nádraží
Pobřežní a Rudolfovská. Obyvatelé budou mít předplatné rezidentní karty, dojíždějící budou platit po hodinách. Nezaměstnanost na jihu Čech klesla na konci května na 4,1%. Jihočeské úřady evidovaly celkem 18 370 lidí bez práce. Nejvyšší nezaměstnanost přes 6% hlásí Českokrumlovsko. Naopak nejnižší 3% je na Jindřichohradecku. V nabídce úřadů práce je bezmála 9 000 volných pracovních míst. Velkého úspěchu dosáhly děti ze základní školy v Prachaticích. Jako jediní v Jihočeském kraji vyhráli v soutěži Extra třída. Se svým projektem Šťastný pes zaujali hodnotící komisi natolik, že získali 30 000 korun. Díky výhře vytvořili na okraji Prachatic hřiště pro psy. Projekt Lucky Dog si vymysleli sami děti. Inspiraci našli v jiných městech. Koukali jsme se na nějaký zprávy v televizi a tam vlastně říkali, že v Praze otevřeli už druhý psí hřiště. Takže nás to jakoby s mamkou zaujalo. Prosadili si svůj projekt, takže si myslím, že určitě to, že si ho sami vymysleli, tak do toho měli o to větší chuť potom pracovali třeba při pracovních brigádách, které byly v jejich vlastním volnu. Obrovská radost, ale i strach z toho, jestli to skutečně zvládnou. Takové byly první emoce. Nejdříve hledali vhodné místo, které nakonec našli na okraji města poblíž sídliště, kudy chodí hodně pejskařů. 19 dětí se ve svém volném čase scházelo každou sobotu, aby v Prachaticích zpestřili život psům a jejich majitelům. Tak v začátku jsme pracovali jenom holky, protože to byl jakoby jenom holčičí projekt, protože kluci neuspěli se svým projektem 10 kroků jak k radiotechnice nebo takhle. A tak se potom bylo podmínkou, že se musí zúčastnit všichni. Hřiště vytvářeli přes půl roku. Snaha, vynaložené úsilí a obětavost 13-letých dětí je opravdu obdivuhodná. S hřištěm jim nepomáhala jen paní učitelka Martina Sovová, ale zapojili se i rodiče, kteří se postarali hlavně o těžší překážky. Ukotvování tady překážek na to hřiště, na to by samozřejmě děti nestačily, takže samozřejmě velké dík patří všem rodičům, kteří se tady zasloužili, taky o pracovní brigády, které tu byly. Celé to nasazení té třídy prostě na přípravu celého toho hřiště bylo opravdu obdivuhodné a já můžu říct, že jsem na celou třídu i na paní učitelku hrdá, co dokázali za těch pár měsíců vlastně vybudovat tady v rámci toho projektu. Děti hřiště slavnostně otevřely minulou neděli a doufají, že se bude pejskařům, ale hlavně jejich psím mazlíčkům líbit. Lucie Znojová, Jihočeská televize. Jihočeši už příliš nemají zájem o čerstvé mléko z automatů, zemědělci se ale zatím nevzdávají. A v Prácheňském muzeu v Písku vystavují originál Oskara Jiřího Mencla. Podrobnosti už za chvíli, tak s námi zůstaňte. Na pohádkovém koberci. Přímo do pohádky koberců. Specializovaný obchodní dům Koberce Strnad Lišov nabízí mimořádnou nabídku koberců. K dispozici parkoviště, doprava a kladení krytin. Pro každého dobrá rada. Koberce vždy od Strnada. Nemo Reality. Šumavské a jihočeské nemovitosti. Nemo Reality. Žijte svůj život a prodej nechte na nás. www.nemoreality.cz. Vy ještě nemáte vlastní bazén? TV Products, exkluzivní dodavatel značky Bestway, nabízí nejširší nabídku bazénů za ty nejlepší ceny. Čekají na vás kruhové, oválné, výřivé nebo stále více oblíbené bazény s konstrukcí v mnoha rozměrech. Neváhejte a objednejte i hned. Ke každému bazénu nyní dostanete malý dárek. Svůj bazén si nyní můžete vyzvednout na mnoha místech po celé republice zdarma. Písková filtrace. S pískovou filtrací bude váš bazén dokonale čistý. Písková filtrace zbaví váš bazén nečistot a bakterií. Používání pískové filtrace přináší profesionální a stále výsledky v čištění vody i ve vašem bazénu. Neváhejte a objednejte i hned. Vybírejte vždy z té nejaktuálnější nabídky zboží. www.tvproducts.cz.
Sledujete dál přehled zpráv Jihočeské televize. Zhruba před 4 lety se ve městech na jihu Čech objevily mlékomaty. Automaty, kde si do lahve natočíte čerstvé mléko. Ze začátku šlo o velký boom. Zájem o čerstvé mléko mezi lidmi ale brzy poklesl. Někteří zemědělci to ještě nevzdávají a mlékomaty drží dál v provozu. Přestože automaty na mléko lidé najdou většinou poblíž supermarketů, téměř všichni raději sáhnou pro trvanlivé mléko do regálu v obchodě. Čerstvé mléko nekupují z mnoha důvodů. Jo, jednou jsem si ho koupil a měl jsem hrozný průjem, strašný průjem. A pak mi řekli, převařte si ho, tak jsem si ho převařil a pak už to bylo dobrý. Já, abych vám pravdu řekla, jako dítě jsem musela s plecháčkem jít, když babička dojela. Brečela, řvala u toho, že to nechci, že to smrdí. A já radši pasterizovaný. Do automatů putuje denně čerstvě nadojené mléko přímo od zemědělců. Načiním automaty vlastně získáváme mléka přímo od kravičky, která nejsou ošetřena, takže jsou přímo plné vitaminů a všech látek, které ta kravička může poskytnout. Co lidé nevykoupí, musí zemědělci likvidovat. Někteří přesto stále na čerstvě nadojené mléko nedají dopustit. Nedávno jsem kupoval, ano, mám doma i vlastní sklenici, takovou hodně barevnou jsem si tady koupil. A chutná? Chutná je, a je pořád studený, to je hodně zajímavý na tom. Výborný, ale koukejte na mě, nemůžu ho moc pít, protože je hrozně tučný. Navíc v současnosti výkupní ceny mléka klesají již 20 měsíců v řadě a tak by větší odbyt mléka v automatech mohl jihočeským zemědělcům pomoci. V době, což je v současnosti, kdy výkupní cena mléka je hluboko pod výrobními náklady této komodity, tak každý způsob přímého odbytu může těm producentům pomoci a mohou o tom rozhodnout jedině spotřebitelé, pokud budou tento způsob prodeje nebo nabídky mléka, které je velmi kvalitní, vyhledávat. Mlékomaty kvůli nezájmu lidí už museli zrušit například v Písku, v Jindřichově Hradci nebo v Českém Krumlově. Farmáři, i když se jim provoz mnohdy nevyplácí, je stále udržují například v Českých Budějovicích, Lišově nebo Týně nad Vltavou. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Jihočeská záchytná stanice v Českých Budějovicích je v jarních měsících plně vytížená. Kapacita zařízení 5 lůžek někdy na celý kraj nestačí. Někteří lidé se na záchytku dostanou opakovaně. Neplatiči dluží jen za loňský rok 900 tisíc korun. Pivní slavnosti a spousta dalších akcí, na kterých lidé přeberou a pak skončí na jihočeské záchytce. Tak to vypadá nejen na konci roku. Největší nápor na budějovické stanici je od dubna do června. V současné době my přijímáme minimálně 1500 klientů ročně a skutečně ta záchytka je víceméně každý den plná. Nejen pivo, ale i tvrdý alkohol teče na oslavách proudem. Nejvíc možné lidi, kteří by se mohli ublížit, převeze policie na záchytku. 5 lůžek na kraji někdy nestačí. Mnohdy přijíždí policejní hlídka se zachyceným klientem a nejsme schopni už ho umístit na stanici, protože prostě ta kapacita je naplněna. V drtivé většině končí na záchytce muži. Vloni tady jednomu naměřili 4,5 promile. Někteří lidé se na záchytku vrací. Jeden z neplatičů tady vloni přespal dokonce 35krát. Velká část těch klientů jsou lidé, kteří nemají trvalé bydliště, jsou to cizinci, vrací se tam opakovaně. Za pobyt na záchytce zaplatí jen třetina klientů. Jihočeské záchrance a kraj dluží za minulý rok 900 tisíc korun. Vymáhat pohledávky po bezdomovcích je ale zdlouhavé a marné. Na budějovické stanici přespali i opilé agresivní děti. U nás se objeví zpravidla pozdní pubescenti ve věku kolem 16 až 18 let, kteří mnohdy vydají za dva dospělé. Nejčastěji je to právě v červnu. Mladí lidé slaví konec školního roku a někteří to přeženou. Já bych v této situaci vyzvala rodiče, aby se starali o to, co dělají jejich děti, protože byly i případy, které byly osudné. Na záchytce jsou pod lékařským dohledem, aby se neudusili nebo nezranili. Záchytná stanice v Českých Budějovicích je jediná v kraji. Každý rok ale řeší problémy s neplatiči. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Nedělní tragédie u Malého jezu v Českých Budějovicích, kde utonuli dva muži, rozpoutala diskuzi, jak udělat místo bezpečnějším. Vedení provozního střediska Povodí Vltavy se rozhodlo umístit sem výstražnou ceduli. Také tady bude záchranný kruh, který v minulosti někdo odcizil. Další možností je se inspirovat ve Švédsku, kde u podobně nebezpečných míst jsou házecí pytlíky a žebřík. O
Otáčivé hlediště v zahradě Českokrumlovského zámku se řeší už řadu let. Teprve teď ale mohli českobudějovičtí radní konečně schválit složení komise, která vybere budoucí podobu točny. S tímto krokem čekali na UNESCO, které mělo nominovat zbývající členy mezinárodní poroty. Teď už nic nebrání tomu, aby Budějovice vypsali soutěž na nový vzhled točny. Legendární Oscar Jiřího Mencla je od čtvrtka k vidění v Prácheňském muzeu. Prestižní filmovou cenu dostal režisér v roce 1967 za snímek Ostře sledované vlaky. Právě letos uplyne 50 let od doby, kdy tento film natočil. Vzácná soška bude v Písku vystavena do 19. června. Váží necelá 4 kila, měří pouhých 34,5 cm a jeho výrobní cena je jen $150. Přesto je jeho symbolická hodnota nevyčíslitelná. Přesvědčit Jiřího Mencla, aby tuto prestižní filmovou cenu Prácheňskému muzeu na pár dnů půjčil, tak nebylo nic jednoduchého. Nakonec se to ale povedlo. Zásluhu na tom mají režisérova tchýně a manželka Olga, obě písecké rodačky. On se hrozně bránil, potom jsem mu ještě kvůli tomu telefonoval, ale ani to až tak moc nevyznělo, ale nakonec přece jenom přislíbil a v konečné fázi byl velmi vstřícný. Kromě samotného Oscara si Jiří Mencl velice cení ještě jedné věci. Pan režisér, když mi ho půjčoval, tak ho měl uloženého v takovém sáčku bavlněném, docela proděravěném a říkal, hlavně mi dejte pozor na ten sáček, protože v tom jsem tu sošku dostal. V tom mě ji poslali z Ameriky a bylo tam u toho napsáno jeden Oscar. Spolu s Oscarem poslal Jiří Mencl i certifikát a dokonce také své vysvědčení z 9. třídy. I když pravda, takovými známkami se chce pochlubit jen málo kdo. Nakonec je tady vidět, že člověk se vypracuje a jak si může se chlubit potom výsledky své práce. Filmový Oscar za Menclův první celovečerní snímek Ostře sledované vlaky je toho důkazem. Vzácná soška je zatím v bezpečí trezoru. Ve čtvrtek bude přenesena do speciální vitríny, kde zůstane do 19. června. Po celou dobu ji bude navíc střežit policie. Petra Pitra, Jihočeská televize. V přehledu zpráv z uplynulého pracovního týdne ještě uvidíte reportáž o tom, že premonstráti z Teplé stáhli žaloby na rybníkářství Třeboň kvůli restitucím. A podíváme se také podrobněji na program letošního ročníku Krumlovského mezinárodního hudebního festivalu. Tak s námi zůstaňte. Jezdím největší limuzínou ve městě a další flotilu mám v garáži. Naftu, servis, neřeším. Na pivko se zajdu kdy chci, protože vždycky mám svýho řidiče. Jsem prostě šťastný kluk a skoro nic mě to nestojí. Přidejte se k Pavlovi, má to spoustu výhod. Najděte si tu svou. Nejsme jen MHD. Dopravní podnik města České Budějovice. Vítejte na základní a střední škole Edukanet, u nás je všechno trochu jinak. Nenosíme knížky, stačí nám notebook a není nás ve třídě 30. Na vlastních projektech učíme i ostatní žáky. Jsme online, používáme e-learning, jsme škola, která baví všechny. Tak trochu závidíme mladším, protože začínáš od 9. Přehled zpráv Jihočeské televize pokračuje. Premonstráti z Teplé stáhli žaloby na vydání majetku, který se týkaly rybářství Třeboň. Nechtějí soukromé subjekty připravit o majetek. Mohlo by to být průlomové rozhodnutí ve sporech o církevní restituce. Kanonie premonstrátů se bude soudit jen se státem. Římskokatolická církev a farnosti podali před časem žaloby na rybářství Třeboň. Chtěli vrátit zprivatizované rybníky na jihu a západě Čech. Jedná se o 330 hektarů, tedy majetek za přibližně 150 milionů korun. Já je považuji za neslušný. Velice neslušný. Protože kdyby to byla pravda všechno, tak se měl ozvat před 25 lety jako jiný. Premonstráti z Teplé ale změnili názor. Nechtěli poškodit třeboňské rybářství a další soukromé subjekty. Do Třeboně poslali překvapivé prohlášení. Kanonie premonstrátu stahuje žalobu proti rybářství Třeboň na vydání majetku.
Tahle zpráva potěšila třeboňské rybáře i jihočeský kraj. Hejtman Zimola navrhl před několika týdny zdanění finančních náhrad církvím. Byla to reakce na 156 žalob podaných proti kraji, obcím, fyzickým i právnickým osobám. Prvním výsledkem je, že premonstráti z Teplé stáhli žaloby, které podali vůči rybářství Třeboň, a já si strašně chci přát, aby to byla první kostička toho domina. Mohli by se přidat další farnosti a biskupství. Premonstráti svým postojem překvapili. Průlomem je to v tom, že uznala, že je to věc českého státu a ne těch subjektů, který na tom hospodaří 25 let dobré víře. Premonstráti jsou první, kteří si to uvědomili a zřekli se svých nároků. Podle nich je viníkem stát a proto se budou soudit s ním. Stále jsou tu ale další žaloby, které se týkají třeboňských rybářů. Kvítkovický rybník u Čakova na Českobudějovicku je jedním z velkých rybníků, které chce církev získat od třeboňských rybářů. Jan Huda je přesvědčený, že se stát s církvemi vyrovná. Přesto chtějí po rybářích další majetek. Jsou to 10-20 hektarové rybníky, ale rybníky v soustavách, ale v západočeském kraji je to například největší rybník v dané oblasti. Rybník Regent. Třeboňští rybáři už podali podnět policii. Podle hejtmana Zimoly si církev dělá nároky na majetek měst, obcí, kraje a fyzických i právnických osob neoprávněně. Považujeme ty žaloby za nemorální, za žaloby, které nám všem vyhánějí peníze z kapes, protože musíme samozřejmě angažovat právníky. Někteří starostové absolvují v nejbližší době smírčí jednání s církvemi. Výsledkem by mohlo být stažení žalob. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. V jihočeských lesích už začaly růst houby. Můžete najít hřiby, které jsou typické pro letní období, ale i takové druhy, které rostou až na podzim. Podle odborníků za to může deštivé a teplé počasí. I když v červnu rostou houby jen málo, letos je to překvapivě jinak. Podle mykologa Rudolfa Maška pomohly příznivé klimatické podmínky, vlhko a teplo. Teď začaly růst i podzimní. Právě, že to jaro je takový jako podzim, takže rostou i podzimní a začínají růst letní. Holubinky, hřiby dubové a různé druhy hlív. Takové houby teď můžete najít v lese. Tak například tady našli jsme holubinku na modralou, která je snad nejlepší z holubinek. Holubinky většina lidí nezbírá, ale podle odborníků je to škoda. Tyto houby jsou totiž chuťově výborné. Pokud by je teď Jihočeši sbírali, odcházeli by domů s plnými košíky. Holubinka je jedlá a nejedlá. A pozná se to tak, že se ulomí kousek, ochutná se, chvilku se nechá, ochutná se, nepálí. Tak holubinka, která nepálí, je jedlá. Některá holubinka pálí hned, jak ji dáte do pusy, některá za chvilku. Otravy se bát nemusíte, nejsou jedovaté, jen by vám zkazily chuť jídla. Houby sice rostou, přesto to neplatí všude. Je třeba hledat na správných místech. Teď začínají růst houby po kraji lesa. V lese zatím není nic. Jo? Občas něco se najde, ale po kraji lesa na hrybníky a pro světliny, křoviny prosvětlené, aby tam bylo teplo. V lese jsme potkali i dalšího houbaře, který procházkami a sbíráním hub spíš relaxuje. A našel jsem dneska jednoho, ale minulý týden jsem byl s paní, tak jsme ji našli 11. Samý dubáky. Letos je vlhké a teplé počasí, které houbám přeje. Pravá houbařská sezóna ale začíná obvykle až v červenci nebo v srpnu. Potrváš prakticky až do listopadu, protože dneska se to otepluje všechno, takže v listopadu se ještě dají najít solidní houby a hřibovitý. Pokud najdete houbu, u které si nejste 100% jistí, můžete každé pondělí odpoledne navštívit mykologický klub Jihočeského muzea. Odborníci vám tu poradí zdarma. Lucie Znajová, Jihočeská televize. Od 1. července se ve Strakonicích změní jízdní řády městské hromadné dopravy, a to hlavně kvůli stížnostem obyvatel. Zásadní změnou bude nová linka číslo 5, která částečně nahradí linku číslo 2. Ta jezdila po několika trasách. Některé spoje budou jezdit stejně i o prázdninách a někde se obnoví zrušené zastávky. Do letního kina Háječek v Českých Budějovicích už nebudou lidé chodit zadarmo. Provozovatel počítá se vstupným 50 korun. Město si na 2 měsíce pronajalo modernější promítací technologii za 250 tisíc korun. Diváci se tak můžou těšit na nové filmové hity. Část silnice první třídy a most přes Nežárku opravují silničáři u Staré Hlíny na Jindřichohradecku. Most už byl v havarijním stavu. Musí se upravit například mostní závěry a izolace. Oprava vyjde na 26 milionů korun. Objížďka vede přes starý kamenný most, je krátká a řidiče na trase z Třeboně do Jindřichova Hradce výrazně nezdrží.
Léto v Českém Krumlově patří hudbě. 25. ročník Mezinárodního hudebního festivalu představí českým posluchačům světoznámého peruánského tenoristu Juana Diego Floreze. Těšit se můžete i na Karmínu Buránu nebo na filmovou hudbu. Festival začne 15. července hudebně obrazovou fantazií s názvem Vivat Festival. Koncert se odehraje venku a vstup bude zdarma. Organizátoři vystoupení připravují jako dárek pro návštěvníky festivalu. Jsme připravili hudebně obrazovou fantazii na hudbu, která zazněla na festivalu, ale taky, která letos zazní. A můžeme se těšit na to, že uvidíme krásné efekty. Spojení hudby a světelné projekce by mělo být zážitkem. K výročí 260 let od narození Wolfganga Amadea Mozarta se odehraje jeho slavné dílo Requiem. Výběr bude ale pestřejší. A nebo možná máte rád filmové melodie a pojedete na Ennio Morriconeho a na Luboše Fischera hudbu, nebo budete chtít na broadwayský muzikály, vezeme velkou hvězdu Christino, která zpívá titulní role třeba ve Phantom opery na broadwayských divadlech. Ovšem největší hvězdou festivalu je peruánský tenorista Juan Diego Flores, který vystoupí v Pivovarské zahradě v sobotu 16. července. Především si oblíbil Vídeň, takže žije ve své podstatě ve Vídni a je takovým hlavním solistou státní opery ve Vídni. Diváci se také mohou těšit na nové prostory, ve kterých si vychutnají různé koncerty. Jedním ze zajímavých míst bude klášterní kostel minoritů, ale i jeho zahrady. Jsem velmi rád, protože oba ty prostory mají obrovskou energii a myslím si, že to bude zážitek pro všechny. Během festivalu se odehraje minimálně 18 koncertů. V plánu jich je 22, ale organizátoři festivalu zatím nenaplnili rozpočet. A já si myslím, že to je škoda, protože jsme měli naplánovaný ještě více koncertů, než jsme v současné době uveřejnili, ale čekáme na rozhodnutí ministerstva kultury, kolik vlastně obdržíme finanční prostředků. Hudební festival v Českém Krumlově potrvá 3 týdny až do 6. srpna. Josef Slabý, Jihočeská televize. Přehled zpráv je u svého konce. Já vám přeji klidný víkend a budu se brzy těšit na viděnou. Naďte se díky nám na tu správnou frekvenci v novém voze. Autobazar FM Auto, Hluboká nad Vltavou. Více na www.fmauto.cz. Všichni letos opět spěchají na Mezinárodní hudební festival Český Krumlov. Zazní klasická hudba, ale i jazz, muzikál, šanson či flamenco. Uvidíme se tam?